Tímto způsobem postavené garáže nejsou na sídliště Lehovec vůbec neobvyklé. Trochu zvláštnější je paradoxně tato dvacítka. O kousek dál totiž končí a o další nepatrný kousek dál znovu začíná. Účelem toho prvního zpomalení bude očividně autobusová zastávka Žářská. Tu obsluhují dvě obyčejné linky 110 a 273, které v prokladu zajistí slušný interval 8 minut. I přesto, že metro Rajská zahrada je od Žářské vzdálené pěšky jen okolo 5 minut. Zmíněný interval tedy slouží hlavně pro vzdálenější zastávku se jménem sídliště Lehovec. To projektanti pochopili a místní zastávku ponechali jen na znamení a s malým nástupištěm. Akorát jedna věc tu zohledněná nebyla. Kromě rodinných domků na jedné straně a paneláku na druhé straně, najdeme za paneláky ještě docela velkou školu. Z té chodí děti také na Žářskou. Okolo jednoho nástupiště tedy máme alespoň velký trávník, který tvoří většinu výplně prostoru okolo místních domů. Tomu druhému už se takového štěstí nedostalo a ve většině délky ho zužuje zábradlí. Přitom je za ním zase trávník a to zábradlí může sloužit jedině jako jakási ochrana proti pádu. Doteď zmíněné věci doplňují další zvláštnosti. Například odtud podél silnice nevede žádný chodník a lidé musí chodit okolo garáží. Nebo silnici v úrovni zastávky jezdí zpomalovací práh, který by měl asi chránit přechod. Ovšem ani přechod nevede moc hezky. Na zastávku se z něj dostaneme. Na pěšinku vedoucí do vedlejší ulice už ne. To jsou každopádně drobnosti, díky kterým nevyhodnotím zastávku jako nejlepší, nicméně běžnému cestujícímu tolik neuškodí. Větší zajímavostí u zastávky je malý schovaný parčík nejen ze stromy, ale i s kalkou a vodou. Dá se jim příjemně projít okolo zastávky až ke stavbě, která představuje poslední zvláštnost. Moderní bytový dům postavený částečně nad silnicí tak, že auta projíždějí přímo pod ním. Dům by mohl být důvodem té znovu snížené rychlosti, ale to nefunguje, protože s křižovatkou původní omezení rychlosti mizí. Už jsem shrnul všechny důvody, proč bych měl a neměl dát zastávce vysoké hodnocení. A ve výsledku se zaslouží 65%, hlavně díky parku, protože dokud ten nezmizí, tak se tady jako na obyčejném sídlišti cítit nebudu.